Já už co batole rád jezdil na kole za kouzlem přírodních krás. Jsem člověk z úrovní, ty pryze sportovní, co zvládne kopec i sráz. Jedu si po kraji, dívky mi mávají s okem i okrajů cest. Někdy se s některou ostatní poperou, když nevím, kterou dřív svést. Bicykl je zdrojem zábavy, kde chci, tam sám se zastavím. Pak stačí šlápnout na pedál a hned jsem o kousek dál. Bicykl po vzdáší hranuši nekazíč moudem obzluší. Tak můžu říct a není to hec, lidi kolo, to je famózní věc. Lidi kolo, to je famózní věc. Jedu si po kraji, ptáci mi zpívají ve vůni rozkvetlých lip. Den je tak slunečný, já myslím na slečny a hned je na slunečný. Dobře, dobře.
Osmička, devítka, takže Pavla Smudová, Kateřina Mlynářová, Míša Švělová, za ní Zuzanka Lanková. Tady máme ještě dvě děvčata, 75 Daniela Prokopová. Tak kde máme druhýho? Tak pojďte za náma. Co to je, tam jedinka, co by hrála? Mondro. Marcia!
Vás!